Jeden policista, jedna zbraň. Rycerakopsi, tohle si přehrál. Ještě jeden takový průšvih a vyhodím tě. Nevyhodíš. Rycerakops, na podzim na vašich obrazovkách. Šílenej policajt, který neposlouchá nadřízený. To jsem teda ještě neviděl. Jo. Ježišmarja. Oje. Jo, jsem to já. Přebalit. Určitě si teď na sebe pyšnej, co? Udělal jsem to úplně sám. Ale... Myslím, že tu něco smrdí. Ježiš, tak jo, zvládneme to. Roji, pomoz mi. Pozor. Tak co pak to tu máme? Víš určitě, co děláš? To teda nevím. Mami! Neboj se, hochu. Jsi v rukou odborníků. Tvůj táta a strýček Roy to zvládnou. To určitě. Jo. Hej, pozor. Fajn, tak to rozbalíme. Roy, nenechávej mě samotného. Ne, nemyslím na mě. No tak. Tak. Už jsi velký kluk. Musíš se naučit chodit na záchod, jako máma a táta. Uvidíš, bude to legrace. Ne! No, takhle se s novým kamarádem nemluví. Hele, dívej se. Dobrý den, pane záchode. Jak se máte? Dobře, Erle. Přivedl jsem kamaráda, který vás chce poznat. Chtěl by se dozvědět, jak vlastně fungujete. No, jestli je to tvůj kamarád, tak mu to vysvětlím. A mimochodem, nezhubnul jsi, vypadáš výborně. Ale nech toho. Ne, opravdu, ale no tak. Opravdu vypadáš výborně. To je syn pana záchoda. Hej, ta židle je děravá. Samozřejmě, že je děravá, o to právě jde. Tak dělej. Já nechci. Ale no tak, pan záchod je kamarád. Ne. Jak to šlo, Erle? Dobře, kde mi jíst mám hlad? Co pak to děláš? Nic! Potřebuješ jít na záchod? Možná! Přišlo to na něj. Určitě. Tak chce se ti nebo ne? Tak už ne. Tak jo, to by stačilo. Jdeme zpátky na záchod a nevrátíme se, dokud se ho nenaučíš správně používat. Ne. Jo. Ne. Prostomilý malý ještěr vesele kráčel se svou maminkou po rozkvetlé louce a radostně si prospěvoval. Jo, teď tu hezkou čas. A jednou maminka kvetla k zemi. Zasažena broky vysoké ráže z pušky šťastného lovce. Yeah. Lovce byl smutný a rozlobený. Ale co si mohl počít? Naštěstí jeho přítel lasička Jim znal někoho, kdo za 50 babek odkrouznul kohokoliv. Hej, tělbu těstíka, chceme se dívat na televizi, no tak slyšíte. Erle, myslím, že knihy jsou důležitější než ta tvoje televize. To říkáš ty. Tohle je důležitý televizní pořad. Jo. Dobře, synku, musíš se správně zapřít koleny. Jasně, tati. 1, 2, 3. Slyšela jsem dobře, co to řekl. Tati, řekl jsi dobře. No, že tady jsme v televizi, nebo jo? Ty to dobr. Ve středu si užijete plno legrace při novém seriálu Plný dům tatínku. Tati, přečteš mi pohádku na dobrou noc. A Terku, jednou vyšla jedna košička, která se bavičku, babičko, proč máš tak velké oči? Ticho, já to umřu.
Triceratops. Díl čtvrtý. Kočka leze dírou. Prachovne. Stoj! Policie! Zatáhnem! Slyšíš, pacholku? Dej ruce nahoru! Nemůžu! Jsem tyrannosaurus! Máte právo zůstat mrtvej! Show business. To je bezva. Budu mít svůj stůl, sekretářku a budete mě platit stejně jako za kácení stromu. Správně. Hlupáci. Poslední novinka od Zabijáků. Věc z jejich skvělého, debutového alba Vnitřnosti na grilu. Tohle je skladba Už troubějí na mrtvý jelen. Počkat. Co je s tebou? Tohle nechci poslouchat, chci něco dobrýho. No, nemyslím si, že ty máš právo dělat nějaký... Dobře. Dej mi. Jo. Erle, jestli něco chytí, bude ti to hrozně mrzet. On se stane až frén. On je zdravý jako ryba. A celý dům rozbořil. Doktore, víte, co to je? Samozřejmě, že vím, co to je, ale uklidněte se, i kdybych to nevěděl, jsem profesionál, nikdy bych to nepřiznal. Jste poslivej chlap. Jo, to je fajn. Neuchápni. Tak, otevři pusu. Nepoužíváš hodnou dětskou psychologii. Dobře, ano. To by mělo stačit. Mám, kam jedeme? Tvůj otec nás veze k doktorovi. Doktor! Nejedu, zpátky, otoč to! Co takhle, koláče? Hned mi to podej. Ne. Dej mi to. Ne, moje. Dej mi ten koláček. Až to dožehlím. Ne, chci pomáhat. Přestaň! Hele, mami, můžu si půjčit auto? Ano. Počkej, říkala jsi, že nás miní vezmeš do obchodě a pak zpátky. To může robí. Cože? Mami, koukej, pomáhám. Ani mě ne, já žádnou miní u žádného obchodňáku čekat nebudu. V tom případě si to auto nevezmeš. Ale teď si říkala, že můžu. Hele, řekla bych, že začne brečet, nebudeš plakat. Já ti nějaký ty slzy předvedu, náno. Přestaňte se hádat. Mami, podívej. Co chceš? Kochni. A teď jsem to složila, ty ošklivý hochu. Odstupte od dítěte a ruce položte na žehlící prchno. Začneme zleva. Prosím, udejte své jméno a sdělte pocit. Dobře. Jo, do toho, Roberte, řekni mu, co jsi udělal s tátovým autem. Stopni, Charlie. Řekni mu to. Ticho, ty o tom nic nevíš. O čem? No, to je dlouhý vyprávění. Já mám vyprávění rád, tak si to poslechnu. Robi poštrabal nový auto. Stopni, práskači. Jak jsi mi to řekl? Řekl jsem ti. Práskači, to se mi líbí. Řekl jsem ti. Přestaňte, vy dva míříte přímo do záhuby, no tak, ano, přestaň, a ty mi to vrať, vrať mi to, no tak. Pane Betlheime, už jsem vám řekla, že robí to auto poškrábá, když narazil do vaší motorky. Zabiju tě, to bojí, a to stačí, zpátky, slyšeli jste mě, parkanti, ruce vzhůru, dělejte, no tak, nahoru ruce, ty taky prčku hned, no tak. Držte ty ruce, ať na ně vidí. Pane Betlheime, dejte to hned pryč. Vraťte se, nikdo neví, co vám můžou udělat. Proč
divočina a... V příručce o něčem takovém nic není. Možná, kdybyste měl zkušenosti jako skutečný rodič, věděl byste, jak děti zvládnout bez vytažení pistole. Ne, že bych na to sám už nemyslel. Opravdu nechcete tohle? Uh-uh.